different, but my dream is still the same. Z dnešního videa já jsem Marky a v dnešním videu si zahrajeme tohleto obíčko. Tak. Hop. Máme tu takový troj. Ne. No, jako mi to vypadlo z hlavy. Obdelníky. Takže teď tu máme taky obdelníky, nějaký spojený. Tak tu máme nějaký barevný čárky. Tady ta se mi líbí, vypadá trošku jak živejkačka. To bylo jen tak tak. Checkpoint. Tady máme takovýhle kolečka. Jo. Další. Teď to taky to jednoduchý obíčko. Ale v příštím videu dáme třeba nějakého youtubera, třeba Rydera, co já vím. Já jsem vždycky, spadla jsem. Kolik nám ještě toho zbývá? Docela dost. Já bych chtěla až nakonec, ale uvidím. Já jsem vždycky myslela, že to je strojek prostě na holení a oni to jsou ryby. Protože tady vidíte prostě to oko. A nevím, proč tady avkujou oni. Tak, hop. Dobrý. Tak jo. Hop. Docela jednoduchý to je. Mě by docela zajímalo, jestli to budeme líst. Tudy. Jestli budeme líst tamhle do něj. Jsem na to zvědavá. Když to bude dlouhý, tak udělám pokračování. Uvidím ještě. Běžím, dobrý. Já jsem, jako jsem zase malem spadla. Taková to byla třetí smrt. Asi, nevím. Tady to je vždycky, tady toho jsem snad nikdy neumřela, protože to je nejjednoduj, prostě nejlehčí. Pardon, jestli uslyšíte takový tady to. Takový zaštrachání, ale prostě nikdy na to máknu rukou, takže se když tak za to omlouvám. Hop. Tak. Hop. Tady to taky docela lehký. Jsem to asi zakřikla, no. Hop. Tady můžete normálně chodit, jako. A neumřete. Ale ježišmarja, to je tadyto. Tadyto nikdy nemám ráda, ona to je strašně uzoučký. A ještě k tomu, to je takový dlouhý, takže to nikdy nemám ráda. Tak, hop. Dělej. Ne. Já to stopnu radši. A ozvu se vám až na konci. Lidi, víte, co se mi právě stalo? Mě to hodilo úplně na začátek. Takže já se vám ozval, až budu zase u tam toho, jo. Lidi, u tady toho jsem umřel asi po 150, prostě nevím, vždycky musím umřít. A už mě to štve, už mě to absolutně nebaví. Takže musím tudy, ještě tohle. Dobrý, jsem tu. Lidi, jsem tu. A doufám, že to přejdu. Já nesmím mluvit, jinak prostě umřu. Jako vážně? Ach jo, to v životě neudělám. Já
se chci dostat k tamtomu, ale tady tím postupem se tam někdy nedostanu. Proč tam ten blázen troubí? Ach jo. Ne, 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 ne. Ne. Pomalu, pomalu, pomalu. Jestli teďko umřu. Tak nevím, tak asi končím. Protože jako to je úplně mega těžký. Lidi, jestli tady to umíte, prostě si řeknete, že to dáte na poprvé, ježišmarja, co dělá, konečně, tak já prostě tady to neumím, tady to jsem u dalšího. Hop, hop, takový lízátka nějaký. Tady to jsou trojúhelníky, čtverce, hop. Hop, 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 no, dobrý. Ještě tudy, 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 tudy. To nevím, jestli se mi bude vejít do záznamu, aby mi to nenapsalo. Máte plnou paměť. Doufám, že ne. Že to dotočím celý při nejhorším, vydám další část. Dobrý. Ne. No, tady má kolečka, pardon, jsem úplně zabížen. Ty to asi normálně přijde. Jo, nevím proč. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Jo. Tak jo. Vypadá to není. Je to zelená. Já vám řeknu, jak to poznáte. Prostě, když si vezmete, tak zelená vás nepustí, prostě nemáte to průhledný. A jakmile si vezmete modrou, tak to normálně vidíte a tady to ne, tady to vás prostě k tomu tam nepustí, abyste se tam podívali. Tak takhle to rozeznáte. To zelená tentokrát není. A je to tentokrát modrá, tak to bude červená, že jo? Ne, tak ne. Tak to bude zase zelená, že? Protože jiná už mi nezbývá. To byla ta červená, tak jsem ji asi špatně se na ní koukala, jak to bylo. Zelená, modrá, to byla jaká? Jo, to byla červená. Aha. Jo, tak to je znova červená. Tak jo, takže teď tu máme nějaký, nevím, co to je. Je nějaký lasery. A doufám, že tady to můžu normálně obskákat, že se to pode mnou nepropadne. No, nikdo neviděl. Hop, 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 dobrý. Ani nevím, na kolik krátý jsme stage. Hop, hop, hop. Ne. Ne. Ach jo.
Ještě. Mě už to fakt nebaví. Takže lidi, já to už dala. A tak jdeme po nějaké, to vypadá trošku jak bramburky. Takový ty kulatý. Nevím, proč mi to připomíná bramburky, ale... Ne, to je tohle, to nemám ráda. Takže tohle. U tady toho to asi nerozeznám, co? Jo, aha, rozeznám, to je super. Červená. A žlutá, dobrý. Tady to zase možná normálně přejít. Dobrý. Ne. Tak jo, kolik nám ještě to zbývá? Já se chci dostat k tomu myšákovi. Hop. Tak co se tady dělá? Jo, takhle obchází. Hop. Hí. Dobrý. Ještě tudy. Ještě docela dlouhý to je, tyjo. Doufám, že tam dojdu. Pardon, že nemluvím, ale já se soustředím. Tak jo, pardon, já jsem zase nemluvila, ty to jsou krychle. Proč mi to skočilo samo? Já prostě nesnáším obíčka. Ale já vždycky skočím sama. Jak to je možný? Haló? U toho posledního vždycky skočím sama a kvůli tomu umřu. Ne, žádný takový. Dobrý. Gotové. Oh, on je tamhle. Ne, to se nestalo, že ne. Co to bylo? To byl nějaký speedy, ne? Ne. Proč u toho předposledního vždycky musím umřít? Dělej. Jo, jsem tu. Jo. Hop. Nevím. Uhni. To vypadá jak bombony trošku. Tohle tam avkuje. Mm.
My se těžíme, že se dostaneme k tomu myšákovi, nebo... Oh, už tam skoro jsme? No tak vidím, tak asi ještě ne. Počkat, já jsem na to skočila, nezabilo mě to. Zvláštní. Hop. Dobrý. Jo, pardon, zase nemluvím. Je to zase ty ryby, kruhy. To jsou nějaký, nevím co. Lehký. Tak co? Jo, už tam skoro jsme. Super. U toho to je vždycky nejtěžší. Fuj, já jsem se lekla, že mě to tam zase buglo, to bych byla hodně naštvaná. Kdyby to ráda ještě dneska dotočila. Tak jdeme dovnitř myšáka. Jo. Tak ne, no. Tak jsme na konci, zvládli jsme to. A máme tu různý atrakce. Hustý. Boží, výřebka. O. Pomoc. Může mi někdo? Očividně ne. No, takže si vymem třeba fialovej. A moc tím nemám. Je, jsem se trošku upukla. Nevadí. Proč se to dělá nade mnou a ne pode mnou? Pomoc. Pomoc. Co je toto? Ne, já chci být zase zpátky. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like, odběr, koment toho příštího videa. Ahoj!